Aloj Sirásek z Čech až na konec světa Kapitola první Takového dědečka, jakého měli na Mezihorské tvrzi, neměli zajisté po všem kraji Prácheňském, ba jistě neširoko daleko po všech krajích. Postavou se sice nějak obzvláště nelišil, byl tě Václav Šašek z Mezihoře Starý Zeman jakých bylo mnoho jiných, slušně na výsost urostlý, s hlavou poněkud dopředu pochýlenou, bílých krátce střižených vlasů, bílých knírů, nosíval dlouhou staročeskou sukni, přepásanou pěkným pásem. Úzké soukené nohavice, škorně a na hlavě čapku kožešinou lemovanou. Co však viděl a zkusil, co světa přehlédl, v tom se mu tak hned někdo nevyrovnal. Projel tě válný kus Německa, plul po moři do anglické země, ve Španělích byl a ve Vlaších, i ve Francouzích a Bůh milý vík, které končiny světa ještě zobroubil, ale nejdivnější bylo všem, že byl až na samém konci země. Mnozí tomu nechtěli ani věřit, než pravda to byla, a zeptali se některý nevěřící mezihorského dědečka. Nuže, milý vladyko, je-li pravda, že zbyl na konci světa? Tu se starý usmál, kníry sobě pohladil a řekl. Brachu, milý, byl a na nejzaším konci. A ptali se pak dále ten nevěřící Tomáš, cože tedy je na konci světa, tu starý vladyka čtverácky odpovídal. Je konec všeho i nevěry. A mýval pak pokoj. Ale jindy vážně o tom vypravoval. On vůbec rád vypravoval. Měl tě o čem na minulé časy rád vzpomínal, i paměť měl výbornou, třeba že již byl muž vysokého věku. Narodil se nedlouho po husických válkách. Přečkal všecky z Matky v Čechách, nežli se stal správcem našeho království pan Jiřík Z žil za panování krále Ladislava Pohrobka a když volili pana Jiříka slavné paměti za krále českého, bylo panici mezihorskému asi osmnácté let. I tohoto slavného krále přečkal a dožil se za panování jeho nástupce krále Vladislava Jagelonského nového století, to 16. Zatím mu jež hlava zbělela i kníry, ve tváři i na čele se vrázky vryly a v Čechách se zatím také mnoho změnilo. Mnoho. Starý vladyka Mezihorský rád povídal o těch svých časech minulých. Povídal o nich sousedům šlechtickým, když se s nimi setkal v městečku, kamž do kostela jezdíval, nebo i na trh, nebo když přijeli k ním na mezihorskou tvrz na lov, nebo na dobrou vůli. Povídal také o těch zašlých časích, rodině své, synu, u něhož žil, i vnukům svým a vnučce, Jaroslavu, Václavu i Lidušce. Z těch šlo Jaroslavu na patnáctý, Václavovi na třináctý rok a Lidušce bylo jedenácté let. Mnoho starý mezihorský zažil, mnoho zkusil, byl ve vojnách, i krev za svého milého krále Jiříka proléval. ale nejvíce a nejraději vypravoval o svých cestách. Však tě to bylo za oněch časů, kdy málo kdo se za hranice své vlasti podíval, kdy cestování bylo tak nákladné, drahé a nebezpečné, neboť za časté ohrdlo běželo. Kdy bylo něco neobyčejného takový kus světa s jezdití? Divil se tomu každý, kdo jen něco přeslechl, a nejeden moudrý vybízel Vladiku, to, že by stálo propaměť budoucím, aby si, až dávno starého Vladiky nebude, mohli přečíst, jak za jeho času bývalo, jak za času Jiříka krále se cestovalo a jak v v cizích zemích bylo tou dobou. Starý vladyka byl sám takového smýšlení. Proto nejednou se uzavřel do své komory a vytáhnul z výklenku velké listy papíru péro z vraního brku a kalamář, jal se psáti těžkou svou rukou. Jezdila zvolna po papíře, zvolna malovala hranatá písmenka. Často ustala, to, když vladyka pochýlil bílou hlavu a vzpomínal. Tak ponenáhlu list za listem se písmem plnil, až byly všechny popsány, až z nich byla hrubá kniha. Vladyka Šašek z Mezihoře dávno již zemřel. I ti, kteří ho rádi poslouchali a dětem svým i vnukům svým o něm a jeho cestách vypravovali. Ale co se psal, to bylo v té jeho knize. To zůstalo. My teď, slyšte, dle ní zvíme, jak tenkrát před čtyřmi sty lety naši stateční a slavní předkové cestovali. Jak bylo tenkrát na západ od našeho království, jak šašek Mezihorský a jeho druhové na ten cizí svět se dívali. Jaké i pověry měli a jakých podivných dobrodružství na těch cestách zažili.